kafe mám. Čekám, až naskáčete. Monic. Monik, jste prga. A musím vás snad připravit, děvčata, na něco teda. Mezi tím jsme si mohli ukázat na bazárek tuto krásnou zelenou halenku, kterou jsem zakoupila minulý týden. Nikdo jste se pro ně ještě nepřihlásil, jo? Přece mi nechcete tvrdit, že jako se vám nelíbí tenhle nádherná zelená. Já se vám nechci ukazovat, jo, protože to, co jako dojde k, jako k závažnému odhalení, jsem to povedlo poprvé, taky jsem tu číhala. No a zatím 8, jo, a v koupelně 25, jo, tak já nevím, co se jako děje. No, tak pojďte. No, takže děvčata, druhá část hrabárny, jo, než se vám odhalím, jo, protože to bude jako masakrozní odhalení. A některé z vás se potom asi pravděpodobně zhroutíte, nebo něco takového. Jo, tak vám ukážu nejdřív takhle jenom pár blbostí. Kovovej talířek s jakýmisi hvězdami. Made in V Germany, dvojité V Germany, což znamená West Germany, což znamená, že to je ještě z doby před berlínskou zdí. Takže to už, děvčata, možná vydržím na nějaký aukci draze. 10 korun. 3 obrázky. Vypadá to, že Hecho en Mexico. Hecho. Hecho je Hecho in Mexico. No, samozřejmě ty mimozemšťany, kolegy, mimozemšťany o tamtud výjmu. Šlo mi o ty rámečky. Asi mám pocit, že se mě na něco budou hodit. To jsem si koupila. Chystám se nějaký písko, ještě bábovičky. Vím, že k tomu je potřeba i kyblíček, takže jsem si vzala i kyblíček. Ne, děvčata, kyblíček mám do studoly pro miminka, protože tam takovýhle kyblíčky, jako když jim třeba nabírám ty granule, jak jste viděli včera, viděli jste toho lakaluta? Já jim dávám granule, otočím se a říkám, co tam ten kocour dělá mezi v těch granulích. Já říkám, ježišmar, aby se mi tam nepochcel do nich. Nebo normálně vlez do té opravdu veliký krabice s těma granulama a žral jim granule. Nechápete, psychopata? Jo, takže tyhle, opět jo, je to schválně, i ten talíř, to je nerozbitný, protože dost doli chci věci, které kdyby náhodou, nedej Bůh, upadly, tak aby prostě, že jo, střepy a tak, takže kyblíček prostě, jo. Ale, a teď zlatý hřeb blbinek. Jablíčko na něco, stříbrný jablíčko na něco. A já už vím na co, víte na co? Jak mám všelijaký ty potravní doplňky a tak. Nevzala jsem si glukosamin. Tak já jsem si říkala, že vždycky ráno si to tam jako hodím, protože je to hezký, vypadá to hezký, když to bude jako na kuchyňský lince, jak je to hezký. A já jak to prostě vidím, tak to potom během dne různorodě se zobu. To už je jedno, kdy si co vemu. Ale když to nevidím, tak si to prostě nevemu. Jo, teďko vlastně proto tam mám ty butýlky toho Lafe pořád jako před sebou, že opravdu ráno si vemu tu jednu. Oni teda nějak mě úplně nevyšli, jo. Nějak, že jo, tam mělo být jakože na měsíc jednu denně, na měsíc dvě denně a na měsíc jednu denně, ale těch jedněch už mám úplně malinko, těch druhých mám jako tak normálně a těch, co měly být dvě denně, tak já beru jednu denně, protože zase to měli někde napsaný nějak jinak, tak to je na spalování tuku, tak beru jednu denně a takže těch mám jako dost. Takže já si to prostě dám do tohohle stříbrného jablíčka. A nebo může být i tady, že jo, třeba na drobný, nebo může být v chodbě na drobný, nebo tak na kovový mince. No prostě stříbrný jablíčko, pro boha, Cindy tam nemůže nechat, že jo, stříbrný jablíčko, takový krásný. No a teď už je vás tady 13, takže jako odhalení, jo, děvčata. Normálně. Visely tam super džíny, jo, se super dírama, úplně mega. A já, jo, ty jsou malý, ale někomu je vemu, to se určitě se o ně pohádáte tady. A hned, jak jsem je vzala, já poznám prostě svoji velikost a říkám, jo, ty jsou malinký, na nich napsáno 27. Já říkám, no, na Gimplu, 27 na Gimplu. No a večer jsem si, abych jako viděla, jestli je třeba dám do půlky stehen, abych vám dokázala je popsat, jo. Tak se dívejte, nelekněte se.
normálně sledujte, jak oni mi normálně jako úplně regulérně jsou. Jo, a jsou mi jako úplně jakože regulérně jako v pohodě, jo, že se v ní můžu i hejvat. Já jsem z toho bábe vím, já jsem hulákala po celém baráku. Pájo, Pájo, pojď sem. A ona, ježiš, co se stalo, já no to nevím, to mi pojď vysvětlit ty, jak to, že se do toho vejdu. No, protože já jako svoji velikost fakt poznám, to víte, jo, že si to vždycky kupuju, neskouším a tak, jo. A tak ty jsou přesně, ty, a já, počkejte, já vám ukážu své hubené džíny, jo. Já jsem tuhle měla ty hubené džíny v ruce a říkala jsem si, děvčata, já nevím, jestli už se vás jako nevzdám, protože to je vždycky jako, jdu si vyzkoušet hubené džíny, abych věděla, jestli jako jsem, když jako jsem opravdu jako zhubla, jako v uvozovkách, tak je oblíknu a zapnu, jo, ale ne, třeba nemůžu v nich jet autem nebo tak, jo, helejte se na to, jo. Oni jsou fakt jako úplně z ty díry, oni jsou skoro identický, akorát tyhle mají tu prostě tu tmavě, tu tmavší barvu a vlastně jsou to teda jako bokovky a jsou takový jako to, a to jsou prostě moje fakt úplně super duper nej džíny, jako nejmilovanější džíny, ovšem vejdu se v nich, do nich třeba jako jednou za dva roky, když nějak prostě se jako hodím do ketózy nebo tak, jo. Ty malý. A to se mi líbily, tak asi nic. No, ale jako hlavně, jako já vůbec to nechá. Jo, a ještě jsou super, protože jsou jako do pasu, jo. Jinak jako břicho mi děvčata vůbec nemizí, jo. Oni tyhle džíny, jak jsou jako fakt, že jo, džínovina je tvrdá a těsná, jo, i přesto, že jsou asi strečový břicho, jinak bych je asi neoblíkla. Tak, ale ono se mi tady jako tady tahle hmota, ona se mi tam prostě tak jako hezky utěsní, jo. A třeba takhle to vypadá tak nějak jako normálně, jo, ale jako není, jo, je to prostě, jako to břicho mě prostě nemizí, já nevím co. Beru to všecko, jako ten růž, ten nápoj sladký nepiju každý den, jo, protože když třeba mám půst, jo, včera, jak jsem vám to psala, že jo, ten výčet toho, jak bude vypadat váš den, až budete v důchodu, jo, tak ve 4 hodiny fakt jsem si dala kuřecí stehno, ve 4 hodiny, první jídlo. A mezi tím jsem měla tohleto moje jedno ranní kafe hned v 6 hodin ráno a pak jsem měla jako půlku nějak, to jak jsem tam psala, že jsem si udělala kafe a přijela sousedka, takže jako jsem ho tak podcrcla, ale půlka mi zbyla. No jasně, džíny, ta hmota se mi tam hezky utěsní. Mám stejnou hmotu a taky těsní. No. Já taky nechápu, jak někdo může nosit bokovky, no tak ono už jako hlavně bokovky už jako prakticky nosí opravdu asi jenom Pája, jo, protože to už je úplně tak pasé a tak nemoderní, že to už prostě nikdo nosí. A helejte se, tohle je svetr z Shein-u. Já jsem ho už zprasila, no jo, já jsem zapomněla na tu, no ale to nevadí, já jsem ho teď vytáhla z koše, že u mumu si peru, tak jako, a ten se mně strašně líbí, jo, Teďko jsou tam tyhle ramínka, jo, ale on je tak strašně zajímavě střižený tady to, jo. Normálně ty střihy jsou takhle, jakože, a tohle to se mně strašně líbí, že to je jenom takhle málo. Ale teda, jako vzadu má velkou díru, proto mám tohle tílko, jo, protože to já tam budu vnímat mega zimu, a ještě dokonce tam vidět i ten podstudatový. Jo, bohužel to nevidím, já se potom asi podívám na to video, jak to vypadá. Jo, tadyhle mám tohle, jo, to se mi rozjeli ty ramínka. Já nikde do kalhot tak nevklouznu, vždy mám po každé jinou velikost a po každé mě vyleká, fakt vám sednu. No, to se musíte prostě, děvčata, naučit si jako to svoje tělo jako přečíst, jo, jako vlastně jako znát ho, no. Ale teďko koukám, no jo, ono tohle tílko je totiž jako dozadu takhle, no, kdyby bylo normální, tak tohle to by tam jako nenastávalo, nebo kdybych si tu podprd vzadu zapla, samozřejmě, že jo, jako ty ramínka. To víte, že většina podprd má zapínání na ramínka, nebo to zase nevíte? Vy moje pipiny. No, to je jako jasný, každý výrobce má jiný velikost a i bod a tak, jo. No, ale ten svetr se mně fakt strašně líbí, akorát teda já bych kdybych to, tak já bych si nechala tohle, protože tenhle ten střih těch ramen je naprosto luxusní. Ale tady tu díru už bych jako utemovala,
protože jako víte co, jako když už si berete svetr, tak venku není jako vedro, že jo. A když máte úplně takovouhle díru na těch zádech, tak úplně mě to jako mě to jako nejsem z toho úplně na větvi, jo. A že jo, když si pod to vemu, no, cokoliv si pod to vemu, aby tam nebyla ta díra úplně, tak se zase připravím tady o ty krásný průstřihy, no, tak to mě trošku jako to, ale jinak jako za mě je špicovej. A tyhle boty, sledujte, jo. Pozor, jako jo, pozor, jo, Cindy se plácla, jo. 450 korun v hrabárně, jo. Jenom abyste měli představu, že jako ne všechno, teda jako jak někdo tam mě minule pomlouval na YouTube, že to kupu za 5 korun a vám to prodávám za stovku, že jste blbí. Tak jako ne všechno stojí 5 korun. 5 korun už vlastně nestojí nic. Vidíte, že 10 korun stojí takovýhle ptákovin jako kyblíček. Tak a 39 je tam napsáno. Já jsem si říkala, prostě tohle jsou jako boty vyloženě pro mě, jo. I když se mi teda pomalu zdá, že jsou takový, že v tom mám fakt tu nohu obrovskou, jo. Ale tyhle ty moje milovaný Martensky, ty už se rozpadají. A ještě jsou lesklý, takže nejdou úplně k všemu. Tohle sice nejsou klasický Martensky, ten čumák mají jako jiný, ale jako bylo mi jasný, že prostě tyhle boty já užiju. Akorát jako tam jsem si zkusila, dobrý, a teďko jsem si je oblíkla, mám pocit, že jsou mi malý. Košilka, tílko, černé leda, pak ramena budou vidět. Svetr sexy, ale zmrzla bych. No hold, pro krásu se musí trpět. Tyhle boty mám skoro stejné od Martens a stály 5000. No tak jasně, no, to je od Martens, no. Já bych si je třeba taky koupila od Martens, jenomže to bych si je koupila jenom, když bych si je fakt jako vyzkoušela, jo. A ano, Martens je za 5000, no. A tohle to jsou prej HM-ka, já teda nevím, kde to ta paní vyčetla, jo. Protože povídala, proč 450 na ně dali, no tak jsou kožený. A já říkám, nejsou, ty jsou plastový na 6 metrů, jako to vidíte na 6 metrů, že to je plastový jak prase. A ona, no tak proč na ně dali 450? Já jsem si tak říkala, to nevím, když ty kozačky, co jsem, ty černý, tak, který stojí 300 eur a jsou kožený, tak ty byly normálně za normální nějakou tu hrabárenskou cenu, jo, což ani nevím, kolik bylo. Jinak je zabral Jošík. Takže tohle to se mi zdá jako výborný, krásný, sexy obleček. Sundavám, to jde k mumu do prádla. To jsem zvědala, sválně si potom zkusím tyhle džíny, jo. Oni právě jsou takový, jako tak, oni nejsou až tak úplně jako bokovky, ale mně se přes mojí řiť jako vždycky tak jako ubokovkovitěj, protože tady ta část zadku se mi tam prostě jako nevejde. No. Pak jsem koupila, děvčata, tohle bombříka. Co pod ten svetr dát vypasovanou bílou košili. No to jo, ale tam zmizí furt ten efekt prostě těch holejch ramen, takhle toho hezkého střihu. A tadyhle ta, tenhle bombřík, jo, teď jsem si myslela, že ho dám jako na bazárek, jo. A teď jsem takhle si ho tady zkoušela a Joske, to je pěkný, to je pěkný. A já, aha, takže už jsem... A na něm se mi líbí úplně to samé. Dívejte, jak má tu chlupatinu střiženou tady. A jak tady na těch ramenou, to dělá takovej hrozně pěkný. I tohle, to dělá jako hrozně pěknou siluetu. Jo? A je to normálně jako svetr, je to normálně svetr a přední část má chlupatou, tady má normálně podšívku. A má i jako kapsy. A říkala jsem si, jo, to je tak na dnešek. To mně přijde fakt vysloveně třeba takhle, jako jsem si říkala, že nakonec možná pojedu už takhle k mumu, že už asi budu líná se z toho slíka a z těch bod vyzouvat. Akorát já fakt normálně si nejsem jistá. Jsou to jako 39, je to tam napsaný, jo. A vepředu jako mám místo. Ale já mám pocit, jako, že mě držou ty boty, jako. Ono možná... Ty kaničky, oni někdy potřeba utáhnout ty kaničky prostě tak správně, aby ta noha v tom dobře jako držela, jo, ale... Jo, takže bombříka jsem si říkala, že dám jako na bazárek. A teď píše Adriana, že si ho musím nechat. No a Pája zase říkala, ale no, jako i normálně máš jako luxusnější bundy. No to jako rozhodně mám luxusnější bundy. No, ale... Že jo, teď zrovna ty bombry jsou úplně jako největší boom, jako bombr. A on je fakt takový jiný, no, tak nevím, no, tak uvidíme, celý je to pěkný. No, tak na tom ale, že jo, ne, to není žádný jako styling, no, prostě, to jenom, když si koupíte tři dobrý kousky, jak už je to
jako hotový, no. Navlečete to na sebe, je to hotový. No, ale teď vám chci ukázat něco, jo. Pamatujete si, jakou jsem měla tu mikinu, jak jsem jí poslala Lilien, tu z Tokia, jak měla ty drogové kapsičky. Jak strašně se líbila Lil, tak jsem jí vlastně poslala Lilien. Tak jako dívejte, já jsem říkala, to je sranda, já mám prostě nějakou mikinu, takhle mnoho let. A pak si ji jako v uvozovkách jako zbavím. Ježiš, mě zase ty vlasy tak serou. Boha jeho. Já si musím takhle připnout, bo to je síla prostě. Jo. A teďko já jsem tam, takhle, já jsem hrabala a viděla jsem netopíra. A říkám, je, něco s netopírem, no tak to beru, jo. Takže jako jsem vzala netopíra, pak teda jsem zjistila, že zepředu je tady tento, asi Tim Burton, nebo co to má být. Jo, pak jsem zjistila, že je, ty bogo, ono to má i fakt. Já říkám, no to je úplně jak ta moje tokijská mikina. Ne, to jsem ještě neříkala. Jsem říkala, je, to je fajný, jo, ale dívejte, jo. To jsem přišla pak domů, jo. A zjistila jsem, že mikina je v obou stranách. A že to je opravdu normálně, jak kdyby to byla ta tokijská. Akorát teda, ještě jsem hledala ty kapsičky na drogy, ale ona není úplně asi tokijská, takže si myslím, že je nemá. Jo. No, dobře, tu tam nechá. Ale má normálně i ty díry, i když takhle, když se otočí, jak ty díry trošku nepasují. No ale, a ta je ta na zádech, teda myslím, nemá nic, že? Nemá, myslím. No ale taky boží, že je v obou stranách, že? A na obou jako stranách má kapsy. To je třeba super na cestování takový. Jo, že když máte v obou stranou, tak nechodíte furt v tom samým. A tadyhle se vám to druhý den vyvětrá, třetí den zase můžete já, tak jsem to tady jaký vyvětrá. Zdálo se mi o vás, že jste nechala ostříhat a obarvit jako Marilyn Monroe a extrémně vám to slušelo. To je vidět, děvčata, že nad mýma vlasama hodně přemýšlíte. Už se vám o tom i zdá, že se nechám ostříhat a hlubáruji, to je sranda. Sláně se pojám, si má nějaký ty drogardy, ty kapsičky drogy. Ale to ona nevypadá, jakože až taková, jako ty tokijský, to má i materiál takovej jiný. Jsou prostě takový, jako vychytaný. To mám vlastně ještě tu jednu tam s tou lepčičkou, s těma růžovýma ušima. No, tak to je super. Tak teď tady je něco pro Stáňu, teda jako takhle. Tuhle červenou bundu, koženou. Kůže, je to opravdu děvčata kůže. A já jí koupila, je to velká velikost, jo, to vidíte už na mě. Je to Vera Pelle. A, takže když je to Vera Pelle, tak to bude asi i z Itálie. Dobrý den, nestíhám vás sledovat, co koníček je v pořádku. No, dneska už měl 37. Velikost tam píšou 56, jo. 56 to asi zase jako nebude, ale prostě sválně uvidíte, jo. Je jako velká, ne? 56. No nevím, je možný, že to je 56. Možná, 56 asi bude ne to. Já vím takový ty 48. Já bych řekla, spíš nějaká 48. Ona zase takhle. Ano, pozor, v Itálii, když je něco 42, tak je to myslím 38 nebo dokonce 36, že? Nebo tak. Že jo, Italsko, já mám asi 44. Typická emo. A emo je co? Džojíček už je v pořádku. A je to fakt jako pravá kůže. Krásná, červená. A já jsem jí koupila právě s tím, že je, tam je hodně červený kůže. Rozstříhám to, udělám s toho něco džojíčkovi třeba. Jo, i teoreticky i já bych si s toho mohla udělat stejný pásek. A kapsičku na mobil, jo, to je dobrý, červený, protože Joeyčkovi někdy dávám červenou deku a udělala bych mu třeba červený poprsek, takže jsem si říkala, že to rozšmykám, no. Ještě vás čekají nějaký bomby, a tadyhle pak jsem zjistila, že to má něco, no to asi není flek, no to je možná, no jako není to flek, je to nějaký, možná tam se dá trošku vole, nebo tomu otřít, to asi není nic dramatického. Jo, na pásek je to sice strašně tenounký, ale když to přilepím na jinej, tak vlastně, že jo, můžu si s tou udělat, no a jakože. Ježišmarja, ještě se mne to rozdělali, jsou pro mumu, ty teplý bačkůrky, mám furt vyšiluje, že jo, furt. Já taky ty vaše matky a matky babičky vyšilujou furt kvůli tomu teplu a furt vymýšlej, že si nepustí topení a že jako umrznou ideálně a takovýhle opičárny.
Mě z toho hrábne. Holky, teď přijde další bomba, jo, teda. Zavřete oči. Počkejte, já se vám z toho obchým zarazím. To bylo, už jsme odcházeli a já jsem na to furt koukala. Pak jsem si to jen tak na sebe oblíkla. A říkám, je, ono to je celý streč, ono to je docela zajímavý, ono to je takový dobrý. Tyjo, tak já si to snad koupím. Připravte si letenky, prosím vás, pěkně na kontrolu. Budeme vylétat. No, co? Není to dobrý to sáčko? A tadyhle to jsem si říkala, že od pářu a pája. No, proč? Já bych to tam nechala, to takhle nějaká, že nějaká značka to tak má. Říkám, no, nějaká značka tak má. Já jsem na ty značkový věci. No, kdyby nic, tak to mám raz, dva, tři, pět a tadyhle tak a 8 knoflíků, kdyby nic. Ale je to takový, jakože, že jo, Balmain má to takový to tečko všichni, jak mají všichni Gucci pásek, tak mají všichni Balmain sako, dokonce už já i přemýšlím o tom, jestli se nepořídím to Balmain sako, protože to se mi fakt jako líbí. A to je to, jak já mám to černý sako s těma zlatýma knoflíkama dvouřadový, tak vlastně, že jo, o pár let později víceméně Balmain. Co tomu říkáte? Ta fialová pruhovaná mikča je ještě hezčí. Alenka by taky mohla. To bude pr... Alenka by co mohla? Mikinu? No, tak tohle je prostě takovýhle sáčko. Já ho asi jako úplně nemám kam nosit, kromě když bych učila. Ale třeba se najde ten můj manažer a bude mě vozit na ty přednášky a na ty kurzy a tak. A užiju ho. Je zajímavý. Možná docela, no já jako že džínám takovýhle věci vůbec, jo, ale... Tyjo, pěkný sako, to bych nastavila na vyučování. A ono hlavně, děvčata, ono je celý strečový, úplně prostě, ono je, hlejte, ono je úplně celý strečový, což já miluju. Jo, to je prostě úplně max, top. No a zase to teď, ani nevím, já jsem se ani nedívala. Pompous. By Harold, kdo, co? Pompous, designed by Harold Glekler. To bude asi zase nějaký němčor. No, pak tu už jste viděli, nevím, jestli si ji mám oblíkat, tu už jste viděli, tuhle žlutou. Tu jsem si říkala, že třeba někdo jako by jí chtěl, ale pak jsem si říkala, že je tak super. A že jako taková fakt žlutá je taková dost jako výjimečná, takže asi taky zůstane doma. Dneska, ona asi, já jsem vám říkala, že tam bude něco pro vás, a pak jsem zjistila, že jako vám asi úplně nic nechci z toho dát. No a tejko, jo. Helejte, co já jsem si koupila. Já říkám, já se na mé fakt vracím nějak retro, jo. Jako, fakt se jako retro vracím, protože takovýhle lorexový svetr jsem měla. A já mám pocit, děvčata, že jak začaly první sekáče, pamatujete si to ještě někdo, když začaly sekáče? No, jasně, klasika. No se vlasy, ježišmarja, už jsem z nich úplně vytočena. No a helejte se, já jsem si koupila rulexky. Ty džíny jsou prostě naprosto dokonalý. Mně připadá, že cokoliv se k ním oblíkne, tak vypadá dobře. Lurexové je takovýhle rolák. Nevím proč, hele, vůbec jako normálně už jsme, zase, už jsem jako si říkala, no dobrý svetr, už jsem viděla, pak jsem ho tam zahlídla a úplně nostalgie asi nějaká, protože já jsem takovýhle nějaký lurexový svetr měla strašně dlouho, jo. A Pája ještě na něj šahla, říká, no jo, jenomže tenkrát lurex škrábal a tenhle je měkoučky a vůbec neškrábe a je veliký. A já jsem si říkala, ten bude super s velkýma nějakýma stříbrnýma řetězama, jo. Nevím, jestli jsem vám říkala, že jsem vymyslela, že chci, aby mi Jošík tenhle kříž udělal... Počkej, teď mě napadlo, jestli nebude dobrý i s vypínačem. Vypínač jsme nějak odložili, že... Já většinou tyhle výrazné věci jako nosím jenom jednou. Ale možná, že by byl pěkný. Hele, dneska takhle, jenom takhle, jako svetr a vypínač, myslím, že... Jako v takovémhle počasí, myslím, že ideál. Hele, člověče, teď ještě mě napadlo, že on, kdyby ho trošičku poposunula a udělala takhle, no má ještě řetěz kolem, nebo mu jednu tuhle šňůru vyndala a dala jí takhle, tak on by vlastně fungoval i jako pásek, vypínač, s lurexáčem. No, ale normálně fakt úplně říkám nostalgie. Rolák taky skvělý. No, já si to pamatuju, kdy začaly sekáče. To bude Němec jako... To je styl Chanel, že...
No, trošku je to styl Chanel, no. A já ještě, to, počkejte, ho možná přivezu. Já mám u Mumu úplně stejný takovýhle sako. Akorát nemá, já mám pocit, že fakt je možná i úplně jako stejný, ale nemá tu nášivku. Tak já ho sválně přivezu, jestli si na to vzpomenu. A nemá zlatý knoflíky. Jo, ale jinak, protože vím, že kdykoliv se ho oblíknu, tak Joske, to je jak Chanel. A nedokážu se ho taky jako zbavit, jenomže, a taky vypadá takhle tuškově a to. Tak co, já myslím, že dobrý. Jako i s tímhle, aspoň tak z dálky, no. Zblízka to pak už nevidím zase celý. No, Lurexák jsem si koupila prostě. Že se říkám tady na to velký stříbrný řetězy, tak pak jsem si uvědomil, že žádný takovýhle úplně velký stříbrný řetězy nemá. To jsem si to jako namyslela. Kde je vemu takhle dlouhý? No někde vyškrábu. No. Tenhle je krátký. Ten jsem zkrátila, takže ten je jako na pendrek. To je jedině, že bych to takhle a tadyhle ještě něco jiného. Ale ten já jsem zkrátila, on by někde měl mít tu druhou část. Co jsem s ní udělala, nevím, asi náramek a na ušnice. Tak ten se vám taky líbí. No a. A k tomu jsem si děvčata koupila, sledujte. Pánské sako. V pánským, opravdu. V pánským jsem si koupila pánský sako. Protože teď se nosí úplně super mega oversize, jo. Ale jako fakt, jakože úplně hodně ty ramena. A ono má, podívejte se, to byl nějaký trpajzlík asi, že měl normálně takhle krátký ruce, jo. To já jsem viděla hned, já říkám, ty to má normálně krátký rukávy, jako. Ne, jako, jo. A oblíkla jsem si ho. A jako jo, je, jako, že jo, je pánský, je velký, ale zas mi přijde, že není až tak úplně brutálně velký. Je přesně tak, jak mně se to jako líbí. Jo, a normálně je jako úplně funkční všecko. A ještě navíc, že od proužek. Jo, to je taky teďko trend. Teď je trend prostě jako proužek. Ještě říkám, ještě k tomu mít jako černobílý proužkaný kalhoty jako kostým, tak je to úplně dokonalý. A mně se prostě fakt jako mega líbí. I jsem přemýšlela, že bych ho třeba možná jenom takhle přepásala. Ale zas tak velký jako není, jo. Vidíte to? Že na to je ještě třeba lepší větší. Sváně vám ho ukážu bez toho svetru. Já jsem to sama teď chtěla zkusit, jaký by to bylo takhle dohromady. Ten svetr by se Stáničce líbil, nebyl by pro ní. Nebyl by, Stáničko, nebyl. Ten je pro Cindy. Cindy si ho vybrala. Úplně jako fakt pro sebe. Ale já se tam ještě dneska chci jít podívat, protože Jošíka boleli včera trošku záda, pak jsme museli tlačit ten valník, takže zase rozštípanej. A říkala jsem si, že prostě dneska dáme teda si volno a i klukům dáme volno, takže já můžu být vlastně celý den v Kolíně. Helejte, takhle vypadá jako jenom na tílko, jo. Jasně, je to oversize, je to velký, ale mě to jako nevadí, mě se to fakt jako líbí. A právě jsem si říkala, že normálně bych přes něj možná fakt dala nějaký pásek. Dokonce teď mě napadl ten novej, co jsem koupila. Jestli on by, ale on byl jako, on byl do pasu velký, ale je možný, že třeba s tím kabátem by to nějak fungovalo. S kabátem, je to není kabát. Pop, co je, ty se takhle rozpínáš, jo? Nebuj rozpínavej. Co to mělo jako bejt tady to? Co to jako předved? Jo, jsem ho blbý asi za to. No, jako není to úplně marný, ale asi by to chtělo jako něco víc možná. Rukávy se dají i ohrnout. Trendy. Úplně teď, úplně přesně trendy. No, Riky, já právě jako jsem říkám, tyjo, tak to je úplně přesná kombinace toho, že trend je úplně oversize a víc spávky má dokonce, fakt s velkýma ramenama, úplně mega. A ještě proužek, jako jo. Co přesto ty dlouhé řetězy od té faninky? Ty jsou zlato a ten lurex je tam stříbrný. Jo, rukávy se samozřejmě dají uhrnout, ale oni fakt jako, jo, můžu si je takhle uhrnout, ale oni jako fakt jsou
Jo, že ne nějak úplně jako dlouhý. To jo, to já vím, že se dá dohodnout, to je jasný. To je jasný. Ještě přemýšlím nějaký jiný jako... Jako jiný pásek. Takhle je to jako jo, že... Tady je mi to jako kdyby malý, protože ono to má být takhle. Vlastně, jo. Ono to fakt musel být nějaký skřet, jako. Jestli to není opravdu, jako, ježišmarja. Jo, jsem se jako, že mi je velký pásek. No, trošičku, jako asi, jo. Jo, protože když tam dám ten pásek, a vlastně, že jo, normálně bych měla udělat tohle, tak podívejte se, kolik tady mám jako hmoty, jo. Tak s páskem to asi nepůjde, protože on by to jako úplně... utémoval. No, no. Asi by to šlo, no, ne, tak normálně ruce nezvedám, ale tady to dělá takový divný, jako ty. Co to jako s harnesem? Ale s kterým? Já bych na to dala asi ten Chanel, ty kšandičky, protože ten úzký, ty už mám, jo, ten už mám kazený. Ten, jak je otáčecí, tak to bude dělat hrozný, podle mě, varhule. Sváně, dobře, zkusíme ten Chanel. Kdy já pojedu k tý mamince? A co kdybych tam dala to Moschino? Hele, co kdybych tam dala to Moschino? To by mohl být dobrý. Úletné. To si budeme s tím muset pohrát, děvčata. To už na to bude čas, tak si s tím pohrajeme. Nebo... Co jako dát na to takhle Moschino? Není to úplně marný, bych řekla. A nebo ještě mě napadlo, to by bylo asi úplně nejhezčí, ale já z toho nebudu nic mít, jako jo. Že bych to Moschino dala na záchod, jsem málem řekla, na záda. To je pěkný, ne? Ty jo, a to bych no, asi možná dokonce... Možná bych ho dala i jako níž. Ale tohleto bych nahradila normálně, bych si tam udělala připínací jako kožený pásek. Minem sobě, úplně marný. Jo, protože takhle, dobře, tady bych třeba ještě něco by to chtěl, ale Moschino na zadku není marný, co tomu říkáte? To se mně zdá docela jako dobrá vychytávka. Jo, Moschino. No. A to asi, pod to by se mi asi teda líbila, jako bílá košile. Jo. A proč to furt tak padá ke straně, nebo co se s tím jako porovná? A teď je otázka, jestli ho ještě jako utáhnout, anebo naopak povolit, jestli neměl by povolit. Že to zase spadne někam, kde ho nechceme, že jo? My ho jako chceme ideálně v pase, a ne aby se... No, to je blbý. Musí být veliš. Ježíš, to je fakt normálně. Jako v těch vůbec tý košili jako nezvednu ruce. Ve smyslu, jako to, kdybych chtěla hrabat. No. Moschino. No tak to Moschino v tom případě bude pěkný fakt třeba i na, buď na jeden ten z těch černých svetrů, kam jsem dávala harness. A nebo i jako na dlouhou, jednoduchou, prostě černou košili nebo něco takové. Furt mně přijde, že je ke straně, že je nějak na křivo. Mám asi jenom pupek. Na křivo. A tadyhle zlatý řetěz jenom bych dala jednoduchý. A tohle to asi teda bych fakt ufikla, protože mi to tam docela fakt sejří, tenhle ten hajzl. Tak co, jak se vám to líbí s Moschinem? Jenom jedný. Nápisem dopředu. Adriánko, už jste tady asi jediná, nebo co jste... Pětkrát Adriánka, jinak nikdo vůbec. Bez názoru. Já to nevidím, když tady mám tu kameru. No i přes kabát. Moschino je k tomu top. Teď jen to si říkám, že i přes kabát. Tak teď ještě harness. Zkusíme kšandičky. Zkusíme kšandičky, protože jako ten Chanel černobílej a i tím vlastně jak je to jako větší a ty kšandičky jsou jako masivnější, jak by to mohlo být. Já furt myslím na to, jak jsem toho džujíčka chudinka
měl horečku a já jsem ho vzala ven, jakože špatně dýchá, tak aby se jako proběh. On nechtěl běžet. Myšáček, jak on je hodný, on prostě jakože on je mu blbý a maminka chce, abych běžel, tak já běžím, bože můj. Ten sanclík bych tam nechala, fakt. Za mě lepší sako bez pásku. Tak co s tím Chanel? No s tím se mi to asi jako líbí hodně. A to totiž nedělá ani ten, že to je vejš, to je vlastně jako pod prsama. A to bych si normálně, asi kdybych takhle někoho viděla, jak si budu myslet, že to prostě je nějaký jako Chanel model, no. Ale zastadlek Šanda prostě mi tady hapruje, já už se z ní poseru. Jako co s tebou je Kšando jedna? Tak se už nějak jako usaď. Wow, ty Kšandy jsou bomba. Ty jsou bomba, no, tak to je jasný, to je o tom žádná. Jo, tohle to se mně teda asi jako líbí. V tom bych možná takhle i jela, ale nevím, já nevím, prostě já nenosím nikdy džíny k takovýmhle věcem, jo. To já si k ním vemu tričko a něco. Já prostě nepochopím, proč tady to takhle opruzuje tak Šanda furt. Tak a tady tě jako zapnu, nebo co? Budeš už někde se usadíš? Kšando jedna tupá. No ještě ne, ještě jí to nestačí. Tohle se mně jako líbí. Lilian, něco jsem vám říkala, až jste tady nebyla. Ráno v koupelně něco jsem říkala, jakože on Lilian, a už nevím, co to bylo. Jo, ukazovala jsem tady tu mikinu, jak jsem vám poslala, tak ona se mi vrátila, ještě se mi vrátila v obou stranách, no a to jste prošvihla, jak si to musíte prostě. Tak děvčata, za mě jako tohle. Za mě tohle úplně jako wow. Úplně jako, jako fakt super wow. Jenom nevím, asi ty džíny bych si sundala, no. Ty bych asi jako vyhodila. A ještě teda třeba bych si fakt tam dala bílou košili. Noste k tomu i ty džíny super look. To se jako má velkou výhodu, ty černé knoflíky, tím pádem se hodí ke všemu. No, přesně, no. Jako kdyby se tam dali zlatý, tak tady u toho saka právě tam by zmizel ten pánský efekt, že jo. Ale tohle se mně fakt jako líbí. I vzadu mi přijde, tady je nějaký rozpadek. A i to mi přijde, že je to takový jako fajný. Akorát tady takhle ze zhora je vidět ten proužek mezi džínama a tady tím, že tam prostě jako něco je, co tam nemá pět. Tak jo, tak když říkáte, že mám k tomu nosit ty džíny. Pro mě to je hrozně prostě jako divný, no. Abych, a teď, nebo ten bílej roláček, jestli by tam nebyl taky pěkný. K tomu možná, že byl. Já bych asi dala jiný boty. No. To jsou nový, ty jsem teď tady ukazovala, že jsem si je koupila, nechce se mi je sundat. Mně se jako k těmhle džínům nelíbí ty boty. Jo, to musím jako přiznat, že jako ne jako, že by úplně to nějak úplně jako způsobovalo něco, ale hlavně ty džíny bych musela ohrnout, když už tak nebo něco. Oni jsou totiž jako dlouhý, no. Oni jsou fakt až dolů, jo. To je jediný, co jako bych jim bytla. To jsou nový z hrabárny, vy jste tady nebyla. Za mě černý kalhoty i vzadu to krásně sedí. Tak, co tady mám pro vás? Jo, když jsme u těch bund, jo, takže jsem si koupila ještě dvě kožené bundy. Tudle. Takový ty šedesátky, nebo co? Sedmdesátky, to blow. Takový to. Tenhle semišový, kožený, semišový, kožený. To je mi jako trošku takový menší, jo. Trošku. No, nebo je mi prostě tak jako jen tak, tak. Jo, to už jako tady k tomu se vůbec nehodí, ale třeba ke zvonu si myslím, že to bude super, nebo aspoň ne k těmhle botám. I kalhoty jako bych asi úplně to, ale ty boty ne. Ty boty, no, já právě teď se snažím, jako jestli, ale vypadá to, že už mě asi nedřou, že prostě byly jenom úplně nový a tak. Tak to je pecka, semiš. Jo, Shinzo, jste tady, jo, teď jste se konečně ozvala. Tak to je tohle a pak úplně stejný. To už jste viděli vlastně v příběhu, když jsem šla učit, tak já jsem si ho hned ten pátek, jak jsem si ho koupila, tak jsem si ho hned osvojila. A to je teda velký, jo, to je mi velký.
To je, myslím, že... Taky je to pravá kůže a je to 640. Jo, takže to je mi jako velký. Ale tak no, jsem si říkala, že to tomu odpustím, že je mi to velký. No. Úplně nový fakt, jako... A vlastně... myslím si, že to je úplně stejný jako... Jo, ne. Tady to má i... Vlastně tuhle kapsičku to má i dole, tady to má normální kapsy. Ale minule jsme tady něco stylovali, že jo? A vy jste říkali, ať si na to vemu koženou bundu. Já mám tu svoji bundičku, tu krátkou. Teď jsem zjistila, že asi ještě v autě. Ale tohle je zase dobrý, že to je jako delší. Jo, že i si myslím na ten lurexák, že by to bylo pěkný. Sako retro. No, přesně. No to jsou ryzí sedmdesátky. No, já si nikdy tohle nepamatuju. To bych jako stylistka měla, ale já v tom mám vždycky guláš. A přitom, že jo, no to je asi, že v sedmdesátka jsem se na... Přesně, no, to jsou ryzí sedmdesátky, no. A tady taky možná by na to byl dobrý nějaký pásek. Jak je to velký, že by se to ale zase, že jo, ono, já když se potom vemu na to nějaký masivní svetr, no, tak jako... No. 640. A zase je to určitě italský, takže to nebude až tak úplně 640. Mám pocit, že jsem na tom viděla něco italského. Ne, německý zase. Nějaký Němec zase pomíl. No, tak víte co, to vždycky si ode mě, když tak někdo určitě rád vemete, nebo to prostě rozstříhám a bude to. Žádný sraní. Jo, aha, je tady něco. Možná, nevím, jestli to budu chtít jako pustit, ale myslím si, že asi můžu. To jsem hrábla potom hned od dveří. Je to fakt jako velká velikost. Je to buď na Alenouška nebo na Stáňu, takže si děvčata připravte. Pak jsem si vzala zase triko s hvězdama. No. Zase jetý, jako vymletý triko s hvězdama. Na co asi, že jo, no. A i takhle možná, protože v létě jsem zjistila, že já nemám prostě triko s dlouhým rukávem na léto, jako tohle je letní, to je fakt takový jenom tenonký, tak a byly tam ty hvězdy, no, tak jsem se koupila. Mě přizabíte. Tak bundy opět, co musím běžet zatím na schránu. Tak teď běžíte zase, když vám budu ukazovat něco na sebe, no tak to je jedno, on si to veme Alenoušek, že to je bomba, nebo si to nechám já. A já si to možná nechám, já nevím. Uvidíte, no, když to někdo budete chtít, tak... Za stopade třeba, tak to, počkejte, ono to má, myslím, předek a zadek, se mi zdá, nebo nemá, jo, má, tady je to kratší. To jsem fakt od dveří jsem potom hupla, vůbec jsem nevěděla, až doma jsem zjistila, co to je, jo. Jsem to vůbec, jako neví, podívejte, takhle, jo, takhle, a... Tady to má takové jako stojáček, buď to necháte takhle ležerně, nebo já vždycky tyhle ty obracím jako dovnitř. Když se obratějí dovnitř, tak oni hezky takhle sedějí. Když se obrátí ven, tak nikdy tak nesedějí. Westernový triko, no přesně. Jo, a je to takhle velké, mi se hrozně líbí ten... Tohle, jako ten, jako co to mám říct, jako ten vzorec, co, no víte, co mám. Tak to se mně jako líbí. A už je 11, už jsem měla jít k týmu, máte narozeně, já tady frcám. Tak. Jo, takže tohle to je za stopadek mání. No, pak jsem si koupila, protože jsem narazila na něco s třásněma, jo. No, jako je to jenom vesta, no. Ale tak aspoň jako, aspoň má třásně, no. Mám pocit, že tadyhle vzadu, jí asi budu muset ušmiknout, že tam je nějak tady to hrozně vysoký a dřevně to jako do krku. A ta bude pěkná k tomuhle klobouku, ježiš, ta bude super k tomuhle klobouku. Opět vlasy. No, protože on tadyhle má tohle tak jako do béžova. No, nejsou to jako takový ty třásněce, já bych chtěla ty dlouhý, ale... No, ale takže jo, tu jsem tam nemohla nechat. Ono fakt je to hrozný rozdíl, když máte na zádech takovouhle kůži. To fakt hřeje. Jo. Neuvěřitelný rozdíl. Tak tu.
Už to bude, děvčata, už to bude. No a pak ještě, jo, tohle už jste viděli, černobílý. Myslela jsem si, že klasický, úplně jako, ha! Bez toho je super, jo. Zase piráta, že? Myslela jsem si, že úplně klasický, protože takovýhle černobílý jenom přesně tenhle druh toho pruhu se až tak nesežená, pak jsem zjistila, že není úplně klasický, že má tady tuhle tu debilitu, jo. Jako místo, aby měl normální vejstřih, tak má takovýhle jakože rovnej a tadyhle takhle se žádný nevadí to ničemu. To je vaše western vohozy. Petula miluje moje westernový vohozy. No, pak jsem si koupila u Brus na léto kulatý k bazénu, protože ten, co tam byl loni, vzal za svý a tohle je takovej vixlajvan, že to vypadá, že to přežije asi cokoliv. Tak tu už máme na příští sezonu. No a pak tyhle botky, děvčata, ještě jsem si koupila. Nevím, jak se čte Givenchy správně, Givenchy. A přesně takovýhle boty má Givenchy, přesně tady mají takhle ty cvočky a to. Tak je to jako, to jsem teda potom zjistila, že aha, no tak já nerada nosím úplně takovýhle jako zmatený, jako ty, ale... Ten styling, co jsem měla, který den jsem ho měla? V sobotu. Viděli jste ho, jo, já jsem asi na něj nenatočila reels, ty. To byl ten velikánský svetr s tím límečkem a s těma řetězama. Tak tyhle boty normálně vypadaly, jako když jsou k tomu, jo. A nevzala jsem si je k tomu jenom proto, že jsem si říkala, to už budu fakt jako trapná, jakože zase vypadá jako trapná snaživka. Jo, protože ještě ty boty k tomu, tak říkám, to už je tak dokonalý, až je to úplně na hovno. Jo, a ještě jsem koupila, vy si budete asi myslet, že jsem fakt normálně nějaký sadomasochista, jo. Zase tam měli tohle. A ještě s vodítkem, jo, ty vodítka už jsem někde zahodila zase. Normálně to vodítko na tom bylo přidělaný, jo. A já jsem říkala, tyjo, to je zase pěkný. A protože moje máma má malinkýho pejska, Tucinku, a Tucinka má jakoby od narození nějak zúženou dejchací trubici. Takže ona nemůže nosit obojek, jo. Může nosit kšírečky. A nebo teďko mu přišla s tím, že by mohla nosit jako tlustej obojek. Tak já jsem si říkala, tak já to vemu, kdyby to pro mě se to líbilo, protože to je takový ten mazlík na gauč, ten bílej, jako chlupatej, roztomilej, strašně pejseček a mně se strašně líbí takovýhle jako extrémy, že by ten, že by prostě měla na sobě takovýhle jako tlustej ten, jo. A pak jsem si to dala takhle na krk, kam to patří, jo, protože to je. A Pája něco říkala, prosím tě, jak to napsat, teď je to tvrdý. Já říkám, to je na lidi. A ono, jak na lidi? A jo. No to je určitě zase nějaký, říkám, počkej, máme tam nějaký odbornice ve vysílání, oni ti to hned vysvětlej. Minule to vodítko, jak jsem si myslela, že je vodítko, taky mi řekli, že to není na psa. Furt na tom trvaj. A já říkám, počkej, ona nám to zase tam nějaká ta naše sadomaso odbornice vysvětlí. Na, jako, a já říkám, 100% to je na lidi. Já říkám, tam vždycky mají pro psy věci a pak tyhle ty jako sadomaso a hračky a tak. A já jsem si to dala takhle na krk a normálně jsem se úplně do toho zamilovala. To tak hřeje, holky, to tak hřeje a ještě mně se to jako líbí. Říkám, já to budu zas nosit na krku. Takže já to mám teď tady připravený, že to vezu k mumu. Ona mi stejně řekne, že na tu cínku je to tlustý nebo něco takového. A chtěla jsem to právě na takovouhle, počkejte, takovouhle košili. Že by to bylo jako Lagerfeldovský, se mi to zdálo. Jo, že bych dala na to bílou košili. Počkejte, co tady bylo, že jsem chtěla, že bych tam dala tu bílou košili na to. A jako hodně bych jí takhle třeba rozepla a dala bych to takhle do mě, to přijde super, jako jo. Ale já jsem to tam takhle chvíli měla, když jsme to tam s Pájou jako hrabali v tom. A pak jsem si to sundala a říkala, Ježišmarja, to je zima. To je takovej rozdíl na tom krku, jak to hřeje. Tak si to asi nechám na krk. Mně se to prostě líbí. No. Akorát tadyhle, já to potřebuji mít hodně volný, že jo, kvůli mým bradičkám. A to mi to tady pak takhle jako trčí, no, tak to je jediný takový. Tohle, když se tam jako připlácne, tak je to dobrý, já musela bych to nějak vymyslet, no. Ale mně se to prostě fakt mega líbí. Jo. Počkejte, co jsem to předtím stylovala, že jsem říkala, že jo, už vím, jo, že bych ta, že to sakopánský. Jo, to sakopánský, sválně na tohle zkusíme. Jak tým mumu prostě neodjedu. Máma narozeně na místo toho, abych tam jela. A to, protože já, že jo, já tam přijedu. Jak prostě začne být jedna nebo dvě hodiny, tak já už schýzu, že chci jet zase domů, jo. Ty jo, tak to se rýsuje hodně hrubě, jako.
Kurně, já v tom pojedu asi. Mi bude vedro na krk, ale to nevadí, to vydržím. Tyjo, tak to se dobře zarýsovalo. Tak to je wow, tak to je bomba, do toho jsem se zamilovala už teď. Ještě tam dám ty Chanel kšandy a se projdu po Kolíně, se z toho zase posadu. No tak, co tomu říkáte, děvčata? Hele, normálně budeme vyrábět jakýhle outfity. Ty si vždycky nechám a zbytek vyhodím. Mumu řekne, že z toho tucince upadne hlavička, protože je to těžký. Není, to je lehonký, to je právě plast, to není kůže. To je úplně lehoulinký. Já mám dva tam měli, dva jsem vzala právě, protože jsem si říkala, hele, zase, to je úplně lehoučký. To právě vůbec není těžký. To je mega hustý, že? Takhle s touhle velikánskou košilí. No za mě úplně fakt jako super mega hustý. Takhle jedu, jako kašlu na to. Ač třeba, no, asi bych se v tom zapařila. Obojek je, když máte nasazovací hlavu. No to já mám, já si na noc vždycky sundávám. Lilian, vy se někdy probudíte teda? Prej mám nasazovací hlavu. To je vtipný. Počkejte. Si vemu ještě ty kšandičky na to. Domina Hadr. Jo, mně to teda nepřipadá jako s tímhle outfitem jako Domina. Tadam, tadam. Jo, jako jo, s nějakým takovým, tak to asi jo, ale je, to je paráda, ono mi to takhle drží i jako rozepnutý, že to můžu mít jako rozepnutý a nemusím to. Rukávy dám zase dolů. Nasazovací hlavu. To je vtipné. Jak, že se probudím, když chválím, tak mě nectěte. Nechcete? Když chválím, tak vás nechci. Ne, no, že se probudíte jako s vtipným, jak se to řekne, vtipné střevo? Ne, to je vtipná kaše. Že máte dobrý hlášky. Já myslím, že tohle se mně jako líbí, i s těma botama už a tak, že normálně i s těma rychlema. No, je to, no, je to tak jako nasazovací hlavu. No, je to Lagerfeld, no, když to říkám. Nečtete. Jo, tak to jsem vás jenom neviděla. Ten druhý by si mohl dát Juské, můžete si navzájem připínat. No, to jo, ten by mě... ten by mě asi poslal do řiči. Ježíš, ale tohle se mně líbí. Nebude na to dneska moc vedro, protože jako tohle, tomhle tomu chci určitě dneska jet. Možná ty boty, jako na ty by mi možná mohlo být vedro, protože i když vlastně já stejně nosím plastiláky. Ale v těch ještě nepojedu, no. Jsou ještě nový. Co je neskazím, ale v tomhle jo. Tady to musím zase utáhnout. Já už nevím, co se mi tady s tou kšandičkou děje. Prdele. To se mně líbí jako hodně. Ještě nicky a můžete jít krotit chlapí a nebo koně. Nevím, co jsou nicky, nebo pod to sukni. No, ano, sukni, jasně, protože já nosím tak ty sukně, no. Jsem takový sukňodní typ. Sukni. 11. To já až přijedu, tak všechno zavře akorát. Lilia, dneska jsem se chtěla podívat do toho sekáče, kde jsem minule koupila tu vestičku, jak vy jste chtěla. Takže, ne, mě naopak tohle s tím velkým líncem, prostě fakt jako přijde jako jí Lagerfeldovský. Jo, a proto se mě to i líbí. Jakože prostě je to a la Karl. Ale v tomhle tom bych jako dneska asi fakt se uvařila, no, na tom sluníčku si myslím. Nevím, no, vlastně zase nevím, no, protože když budu mít krk v teple, tak jsem celá v teple. Ale sundat si to můžu vždycky, že jo. Úplný Karel. Kručí bičík jsem myslela. Takhle bych vynikla i na Fashion Week. No takhle já bych šla na Fashion Week. To si budeme pamatovat, děvčata, tenhle modílek. Akorát teda já si budu muset asi vzít jako kabelku, protože na to už jako nebudu rvát tu moji vždycky taštičku, že jo. Asi si budu muset vzít Chanelku.
No tak co, tak nedá se svítit, no. Nemusíš šanelku, no co už si měl dělat. Kterou bych si tam vzala? Buď takhle jako přes rameno. Což už budu jako šaneloidní, jako prase. Což už budu jak věšák. Ale ta jediná mi tam tak jako zapadá. A tím, že jí dám na záda, tak si myslím, že to je zase jako v pohodě. Co? Tak co? Jú, vestička, tu jsem furt nesehnala. No, zlato, jenomže víte co, vy máte dost náročný kritéria. A pak já se bojím, že vám nějakou koupím a vám bude blbě, no. Tak buďte když tak online, když by tam něco bylo, buďte jako, čekejte, když by tam něco bylo, tak vám to vyfotím. Jo, zapnu si data a vyfotím vám to. To chce kabelku jen do ruky. No, ježišmarja. Jak kdybyste mě neznala, jako kabelku do ruky, no, tak já se budu tahat s kabelkou v ruce. Nebo si můžu hodit jedině tu velkou šanelku ještě jako přes záda. Jo, anebo si můžu vzít jenom tu plátěnou Chanel tašku, tu nákupní, víte kterou, ale to už bude jako Chanel, to bude na rameni to bude Chanel na Chanel, to už se úplně potluče. I když ono to Chanel je až tady, no, ale tak jakože to bude vypadat, jakože v Praze otevřeli Chanel, tak jsem si tam šla všechno koupit a jdu se ukázat, aby všichni viděli, že jsem si to koupila. To asi ne. Přemýšlím, co se mu zabotu. Asi ne, že? Vysoký asi ne. Budeme skovali díry. No. Není to úplně marný. Co říká Lilian? Není to úplně marný. Kam to budu mít? Těsně pod díru. No. Bílýho tigra na záda. No, tak je tahle ta se dá, no to já si ji můžu vzít do ruky, že jo? To není problém, to jenom otočím ten řetízek a je do ruky. Musím nejdřív vzpomenout, jak ho mám vždycky otočit, aby byla do ruky takhle. No a už je do ruky. Proto tam jsou ty řetízky, aby se s tím dalo různě pracovat. To by se asi líbilo i Joshíkovi. Pardon, tygra. Čekám na ty boty, až se Lilian vyjádří. No, děvčata, jdu, jo. Pojedu takhle. Ještě se musím vyčurat, to znamená. To je dost náročný, jako v těchto outfitkách, jako cokoliv dělat. Oni jsou tak dobrý, fakt jako na koukání. Já nevím, proč já jako vlastně se můžu vyčurat bez toho, já se to musím prostě vždycky sundat celý, no. A ještě takhle jít k mumu. Tak úplně není jako nejlepší z nejlepších nápadů, protože jestli ještě přijedu domů takhle v čistým stavu, jestli mě tam poskáčou psy a podobně, to je... No já se vlastně na záchod, já se jdu vyčurat, musím se sáslít, no. Debil. Vyšší boty lepší. Nebo ten hodinový, jo, bodlinový baťužek má rozbitý zip a už se rozbil úplně, takže nejde jako vůbec to. Nejde vůbec zapnout. Teda, no, tak to ne. Takže s tím nepůjdu. Tyjo, to je zajímavé, jak tyhle boty jsou o tolik lehčí než tyhle, jako jo. Já jsem si je obula, tadyhle noha by úplně vyskočila. No, ty si taky zuju, ještě si podívám na miminka, co dělá, na džujíčka, aby nebyla na slunčku, aby se něco neto. Takže, děvčata, já vám děkuji. A ahoj. Držím pózu, ale takovouhle pózu už mám, tak něco si vemu do ruky, jako co jsem koupila na bazárku, no to zase to nemůžu vypnout, že? Pouze.